Mexikan. No, takže ten jeden uhýbá, ten druhý se snaží dostat co nejvíc. Co ono celý má dobře, co se snaží všechno uhnout. Ten jeden se mu snaží dát co nejvíc hitů a ten druhý uhýbá. Jo, jo. Vyšší ambulance! What can this player do to help him improve the number of shoulders? Co může tenhle hráč dělat, aby těch bloků, aby jich bylo co nejvíc? Co mu pomůže v tomhle, v téhle práci?